Šarian, Slavia Havířov, na 5 Daň Helmojmír Skornová a na 6 Dřízga Dalibor, Slavia Havířov. A dnes držu, tak hnedka představím rozplavbu 5. Pánové, pojďte prosím vás na své posty. Dráha číslo 1, Wolf Petr Slezan Opava. Dráha číslo 2, Walter Václav z Polchemie Ústí. Na 3 domácí Lukáš Koreník. Na 4 Svipas Osvaldas Alitus. Na 5 Alexonis Dovidas Alitus. A na 6 Schejbal Jirka, plavecký veteránský klub. Tady bych se snad jen zmínil, že Petrov je oproti ostatním ve výhodě, protože se zúčastní jenom této disciplíny. Ale zřejmě ji potřebuje natrénovat. Jediné štěstí je snad to, že není schopen nadělat toliko bodů, co už ostatní mají. Takže do celkového řadí ve své podstatě nezasáhne. Welcome to La La Land. It's not all about the money.